Hi, I am Marcel Przybyła and I am WKK player. We played good match and good defense. We forget to transition to the defense. And it's all. Thank you. Hi, my name is Dominik Raruk. First of all, I would like to say thank you to our players. Last days, it was pretty intense for them, but they make it. We won today game, and I'm really proud of them. And it's a special day for Marcel. He's after injury, and he made a good game. And thank you. Thank you. Takže mi se zápas líbil. Tenhle cej byl mě bavil nejvíc, na kým jsem byl. A dneska jsem mi hrál moc dobře a je nám všem hej. A to je asi všechno. Tak já jsem rád, že týmu je hej. Já chci poděkovat pořadatelům a Wroclavi. Dnešní zápas, ty kluci už byli unavený. Zápas mimo soutěž, to asi nemá smysl hodnotit. Já jsem spíš velice spokojený za to, že jsme odehráli 4 kvalitní vyrovnaný zápasy. Každý proti soupeři, který hraje úplně jiným stylem. Kluci se spoustu věcí naučili, dokonale se vyblbli, zjistili, jak se chodí po polském lese a těšíme se na budoucnost. Děkujeme organizátorům.